Ahoj, už jsme tady zase jako trojice boží. Ahoj. Tady ta černá díra, jo, tak to je Dexoslav, neboli Dexter. To je prostě náš jako guru přes horoskopy a karty a tak dále. Tady je Dexter. No, ten umí všechno, tak nám pomáhá věštit a tak dále, jo. My jsme chtěli nějak tak jako ještě zhodnotit to, co jsme jako teďko všechno zažili. To bylo jako docela zajímavý, že jsme vlastně to... Už on je takovej živej. Já jsem ho rozdráždila, jsem se s ním prala, jsem si dala rukavici a prala jsem se s ním. A kdo vyhrál? Dexter samozřejmě, ale on bych pokračoval v praní. Myslím, že... Dexiku. Dexik vyhrál, takže jako tam to bylo... Tady musíš věštit horoskopy. No, budeme věštit horoskopy, podíváme se na příští týden, jaký to bude, myslím, že je docela dobrý. Jo, teďka jsem viděl docela zajímavou takovou jako diskusi. Tam byl pan doktor Uzel, jo, a nějaký pan politolog, jo, a teďka oni se tam bavili, o čem se to tam bavili, jako o tom, jak parlament nebo kde jako hlasovali, jestli budou mít ženy, usamělé ženy právo na to, na umělý oplodnění. No, tak, no. Ano, bylo. Byla to taková vtipná diskuze, oba pánové byli celkem sympatičtí, i když teda víc mi možná byl sympatický ten druhý, že byl takový vtipný, ale víc jsem souhlasila zase s názory toho pana Uzla, že bych to teda jako povolila, protože... Protože pan Uzel tam dostával jako názor, že by se to mělo povolit, že žena, když je sama, tak si stejně najde nějakou cestu, jako kdyby měla, já nevím, někoho požádat, jako že by hrál partnera a že nemůžou mít dítě, že jo, tak jako na to umělý oplodnění. No, já osobně jako jsem se k tomu vyjadřoval prostě tím způsobem, že my vlastně jako děláme, že jo, samozřejmě horoskopy, karty a tak dále a chodí k nám jako hromady klientů, jo, právě kteří třeba nemůžou mít dítě. Já dobrý. Chodí k nám jako hromady klientů, kteří třeba nemůžou mít dítě nebo tak, ale vždycky je to dvojice, jo, a nebo vždycky žena řeší prostě, že bude mít dítě v souvislosti s tím, že současně chce mít chlapa. Jo, no právě, prostě, já jsem to tam, protože ten druhý tam říkal, jako, že se zastává těch tradičních hodnot rodiny, tak samozřejmě je to ideální stav, že otec, matka, dítě, o tom není žádná, ale potom, co ten Uzel zase argumentoval tím, co mají dělat ty chudáci ženy, které nikoho nemají. No a já jsem na Facebooku napsala, že ať tak nebo tak, tak je to vlastně fuk, protože těch žen, které jsou opravdu sami, chtějí být sami a prostě chtějí mít samotné dítě, že tolik není. No, těch je strašně málo, já si právě jako za poslední roky jako vůbec nespomínám na jeden jediný případ, že by jako za mnou přišla žena, která by řešila zrovna to, že chce přijít do jiného stavu, chce mít dítě, ale nechce mít chlapa. No to jsem tam taky napsala, protože já třeba, jako mně se toto ještě nestalo teda osobně a pak mi tam nějaká paní napsala, že teda asi nemám jako úplný přehled, tak samozřejmě já jsem to psala ze svého pohledu a nedělala jsem žádnou anketu jako všeobecně, já jsem napsala, že ke mně nikdo takový nepřišel, samozřejmě jakoby nevykládám karty úplně jakoby nějak, třeba dlouho, třeba 40 let, jo? No právě ty karty vykládám zase dlouho, řekl bych, že ten přehled mám teda, jo, protože jako... Právě, já vykládám karty, já jsem to vlastně nikdy nespočítala, tak jako zabývala jsem se tím od dětství, samozřejmě jako každý, ne, jak to každý jako říká, že karty vykládám od 14 let. Já je jako nevykládám úplně od 14 let, ale samozřejmě jsem se tím zabývala. Od 13. No. No a jo, ale napadlo mě tam taky to, že prostě jako když je tam jako diskuse, že jo, tak jako vždycky jako v té diskusi by měly být jako dva protikladné názory, takový v tom, že jako třeba když se řešili, já nevím, nějaký, nebo by se řešili nějaký problémy třeba homosexuálů, jo, tak obyčejně jako by tam seděl pan doktor Uzel, jo, a tam by seděl prostě nějaký homosexuál, jo, tak aby se tam jako bavili. Kdyby se řešili jako problémy, já nevím, třeba lesbiček, jo, tak by tam seděl pan doktor Uzel, jo, a nějaká lesbička, no dvě lesbičky, a teďka by tam vlastně jako řešili ty problémy. Kdyby se řešil problém jako nezaměstnanosti, jo, tak tam bude sedět pan doktor Uzel a nezaměstnaný, jo. A kdyby se řešili problémy třeba, já nevím, důchod
lovců, že nemají prachy, tak tam byl sedět pan doktor Uzel, jo, a důchodce, jo, a ta takhle. A teď se tam řeší jako nějaký problém, jestli mají nebo nemají mít osamělé ženy právo na umělé oplodnění, jo, a sedí tam pan doktor Uzel, jo, a nějaký politolog, jo, takže jako to mě připadalo takový jako, že vlastně to hlasování nebo zasedání toho parlamentu, nebo co to bylo, že to bylo možná jenom takové nějaké odvádění pozornosti od něčeho důležitějšího, nebo že neměli co dělat, nebo tak, protože mě to jako opravdu nepřipadá jako žádný zvláštní problém, protože to umělý oplodnění je samozřejmě pro doktory kšeft, tak jako nevím, jako proč by to jako měli odmítat, jako když tam jako přijde kdokoliv. Já si myslím, že kdyby tam přišel pan doktor Uzel, jako že chce oplodnit, tak mu to udělají. Pak by tam seděl pan doktor Uzel a pan Uzel, že jako to, no. Ale právě máš pravdu, že tam o tom nediskutoval třeba ani mladý muž, který třeba má doma partnerku, která by chtěla jako umělé oplodnění nebo tak, že oni jsou takový starší pánové, kteří už to nebudou řešit asi ani z jedné strany, maximálně třeba jejich děti, že jo, no, to budou řešit nebo tak. Ale co jsem chtěla napsat, že jak jsem to tam teda napsala, že ta paní mi napsala ten komentář, že asi nemám přehled. No a pak to teda smazal ten komentář, ale tak už mě to bylo blbý tam se povídat sama se sebou, když vlastně nebylo. Ona sama tam jako nenapsala jako o nikom, jako koho by znala, že jo. Tak ona, já už si to právě nepamatuju, jsem to přečetla rychle a pak jako jsem se hned k tomu vrátila, už to tam nebylo. No tak jako ona jako každej, když je diskuse na Facebooku, tak tomu má každej jako poznámek, jak opice chcanek, že jo. No, jenom, že jako nic konkrétního tam většinou není. Jako jsou tam jako lidi, kteří jako mívají docela konkrétní připomínky a věcný, že jo, jako třeba teď jako proti tomu panu Babišovi, že jo, tak jako teďka tam, že jo, naproti tomu hned vystupují ty Babišovi fejky, že jo, tam jsou, jo, ale to je jako úplně normální, jo, takhle, jo, ale si myslím, že kdyby se zmizely nebo se smazaly všechny příspěvky na Facebooku, které jsou jako pitomí a nemají co říct, že jo, takže by Facebook pomalu zel prázdnotou, že jo, ale to je jedno, jo, tady jenom jako říkám, že to byla zajímavá diskuse a my jako osobně, kdybychom k tomu měli jako zaujmout nějaký stanovisko, čili já osobně, to znamená já a Monika tady, že jo, to. No tak každý můžeme mít trochu jiný názor zase, aby jsme nevystupovali jako jedno tělo, jedna duše, to už si jednou měl, že? Ne, tak to, jo, já si myslím, že jako ten nárok třeba jako na to umělý oplodnění by měla mít každá žena, protože jako to musí, jako, že to tak jako každá žena má mít nárok jako na se rozhodnout třeba o interrupci, že ať už na to máme názor jakýkoliv, že je to vražda, jo, prostě to je jedno, prostě ale ta žena to jako všechno odnese a je to její tělo, že jo, no, tak jako si myslím, že tenhle ten rozhodování o sobě, jakože by měl mít každý člověk jako sám za sebe. No, takže jako takhle si myslím, že jako ta diskuse jako taky mohla vypadat. No. Jo, a to hlasování, jako si myslím, ani nevím, kde to bylo, jestli to byla nějaká sněmovna, horní, dolní, střední, nebo prostě nějaký parlament. Oni to nepovolili nějak, že jo, na to pan Usel říkal, že určitě to povolí, což já si myslím taky, že je to otázka času, co to povolí. No, ale právě jako já jsem opravdu chtěla říct, že se mi stává to, že, nebo většina žen, samozřejmě, když jako neřeší práci, partnerství, zdraví, teda práce, zdraví, tak to jako opomenem, ale právě, že řeší to partnerství a většina, že chtějí nějakého chlapa, nebo že třeba mají manžela a chtějí prostě jiného muže, jako, buď jako milence, nebo třeba vystřídat, jo. Nebo často prostě teda jako, i třeba když jsou to už starší ženy, tak to hrotí, že třeba chtějí to miminko, to ano, ale že k tomu chtějí toho partnera a on to jako nechce pochopit, že by s nima měl být, že jim už je třeba 43 a chtěli by mít to dítě, že jo, a ten partner jako nějak nereflektuje na ně, takže jsou z toho jako hrozně jako ve stresu, ať něco jako teda třeba uděláme ten rituál, ten partner jako s nima je a založí tu rodinu. Ale opravdu se mi v životě nestalo, že by třeba samotná žena potom, jo, potom samozřejmě přišly páry, jak se říká, ty páry, které chtěly třeba to miminko, buď jako rituálem, nebo potom
nebo prostě uvažovali, je to umělým? No, to jsou jako normální páry, které jsou v odpovídajícím věku a jsou to většinou manželé nebo stálí partneři, to je jako v pohodě, no, ale právě jenom proto jsem to říkal, že za svoji praxi jsem strašně málo, prakticky si nevzpomínám na případ, jako že by skutečně žena chtěla dítě jako s tím, že bude sama. Jo? No, a když byla lesbicky založená, tak tam tak jako chtěla tam, být tam partnerku. To jo, to samozřejmě lesbičky jsou, no, nebo jako lesbické ne? ženy no. jsou výjimka, to určitě, to je jasný. To ale je, homosexuálové chtěli mít dítě, no. že jo? Tak jako tam nešlo, uměli oplodnění, ale prostě se někde nějakého no, dítě to zmocnit, že jo? Jako, no, osvojit, nebo já nevím, co všechno, jo? Ale jako tam především jako žensky vždycky řeší chlapa, jo, jako přes tohleto. Jo, protože ona chce chlapa, že jo, tak jako řekne, ano, jako chlap chce jako se mnou dítě, tak to je dobrý, jako chce mít dítě, jo, s tímhle chlapem, protože já mám pocit, jako že toho chlapa si skrz to dítě vlastně k sobě bude vázat. To ano, to taky přišlo třeba jedna paní, která říkala, že chce mít dítě s tamtím mužem a ona teda jim byla trošku jakoby posedlá nebo zamilovaná, jak kdo chce, a teda říkala, dobře, tak já s tím to dítě budu mít, když nechce opustit tu manželku a budu klidně sama. Ale samozřejmě v kartách ji vycházelo, i to z ní bylo cítit, že to ona doufá, že on samozřejmě opustí ženu, jakmile zjistí, že tato je těhotná, no tak, ale opravdu, že by žena řekla, já prostě muže nechci, ani třeba ženu teda nechci jako partnerku, chci být sama a chci dítě, to se mi nestalo nikdy, ani nevím takhle od kamarádek, nebo třeba od kamarádek mojí maminky, jo, nebo prostě vůbec jsem to v životě neslyšela, tohle od spolužaček, jako nikdy. No to tam je ještě taková ta otázka, takhle ona je vždycky zajímavý, že to už nám jako v naší praxi objevilo taky mnohokrát, že jakmile jsou jako dospělí lidi normálně a chlap jako řekne ženské, já bych s tebou chtěl mít miminko, já tě tak miluju, já chci s tebou mít dítě, jo, tak většinou potřebuje od ty ženy půjčit prachy. No ale to je se ten chlap, že jo, teďka já říkám, že... A nebo je vytáhnout s ní, jako, no, takže to je jedna věc. No. Jo, další věc je jako, že v demokracii, jo, samozřejmě, což jako žijeme my pod jihem demokracie, jo, tak vlastně je všechno, co je pudového charakteru, jo, tak je vlastně uzákoněno i v těch, takových těch právech, jo, který člověk má, že jo. Takže když je něco jako, já nevím, že má právo třeba svobodného vyznání, právo, já nevím, třeba sexuální život, nebo jako právo, na, jo, tak vždycky je to podmíněno nějakým pudem, jo. No tady se právě diskutovalo, jako jestli, jako když je třeba ten mateřský pud, jo, jo, a to tam, myslím, pan doktor Uzel jako neřekl, že vlastně jako vědecky jako nebylo nikdy dokázaný, jako že u člověka existuje mateřský pud, jo, což je taková docela zajímavá věc, no, že jako pokud neexistuje, jo, tak ani v demokracii nemůže být jako vlastně jako žádný zákon, který by vlastně chránil jako naplnění tohoto pudu, jo, protože jak říkám, že jo, u chlapa řekne prostě já chci dítě, znamená to, nemám prachy, jako chci je z tebe vytáhnout, jo, u ženský já chci dítě, znamená chci ovládat nějakého chlapa, že jo, takže ale takhle, já bych řekla, že u žen mateřský pud samozřejmě je, ale mají to samozřejmě tak jako i z přírody, nebo prostě ty pudy, že jo, jsou vrozené, tak nejdřív chtějí toho partnera, protože mají vrozený, že to dítě mohou mít jen když jsou jako v bezpečí, když je o ně postaráno, k čemuž prostě většinou partner patří, když má prostě dobrý zázemí a tak. Takže prostě jako, že jo, lidi v přírodě samice, když se necítí dobře zabezpečená, když necítí se, že je dostatek potravy, tak třeba ty mláďata sežere, že jo, to jako... Ale to jsme se učili ve škole, jako ne, jako já osobně si fakt myslím, že jako žádný mateřský pud neexistuje. Člověk má vrozenou jenom jednu jedinou věc, touhu, pud, prostě touhu někoho ovládat nebo něco, jo, a to je vrozený, no. Takže jako když máš dítě, jak můžeš ovládat dítě, že jo, když máš nějakého manžela, že jo, který je ti tam připsaný, že jo, s majetkem, co, tak můžeš ovládat toho manžela a majetek, což spokojená. Když nemáš nikoho, no tak to je, prostě z toho jsou deprese, že jo, jako to už je na nějaký
stabilizátory, antidepresiva a tak dále. Že? Dobře, a to by mohlo znamenat, že svobodná žena by si to dítě udělala, aby ho mohla ovládat. Ale no, prostě já jsem se s tímto nesetkala. Většinou opravdu řeší to partnerství a jsou prostě naštvaní, že ten muž teda, když už oni už mají na to nárok nebo věk nebo cokoliv, takže ten partner třeba nechce, že jo? Nebo tak, nebo prostě nejdřív chtějí vyřešit to partnerství a až potom jakoby dítě. A nebo taky samozřejmě znám ženy, které třeba se i rozhodly, že chtějí být opravdu sami, že nechtějí ani partnera, ale potom nechtějí dítě. Takový taky znám. Jako není jich moc, ale jsou. Ale opravdu třeba jsem neviděla ženu, která je sama a chce to dítě. No jasně, ale jako pak je otázka, jako kdo tam vlastně jako ten návrh na ten zákon dával, že jo? Jako prostě nějaký ženy, co neexistují. Ne, tak asi nějaký rozkupo existují, ale to zase neříkám, že žádná. Je to zauzlované. No, tak jako, tak jo, příště se zase povíněm o nějakým dalším problémku, a tak to jen tak jako bylo takový na okraj. Zatím se mějte, čau, ahoj.